k několika tématům, která projednávala vláda. Z té v úvozovkách řádné vlády chci vypíchnout novelu volebního zákona. Jak víte, ministerstvo vnitra dostalo od předsedy vlády za úkol připravit dvě verze nebo dvě varianty novely volebního zákona, které mají reagovat na nález ústavního soudu. My jsme ten úkol splnili a ty dvě varianty vláda schválila a odeslala je do poslanecké sněmovny. Ta první varianta počítá s tím, že bude zachováno 14 volebních krajů. Tou formulí pro přepočet je tzv. Herová kvota, která vlastně vydělením celkového počtu platných hlasů pro subjekty, které postupí do skrutiny na číslem 200, vygeneruje volební číslo a kolikrát se toto volební číslo vejde do celorepublikového zisku hlasů, tolik získá mandátů a metrům největších zbytků se rozdělí případně nerozdělené mandáty, je to složitá formula, ale jednoduše jedná se o nejpoměrnější způsob přepočtu. V té druhé variantě, kterou předkládáme, tak by Česká republika byla jedním volebním obvodem a přepočítala by se to podle Hagenbach-Bischoffa. A o těchto dvou tedy alternativách se bude ve sněmovně rozhodovat samozřejmě ve znění případných pozměňovacích návrhů. Obě varianty zachovávají 5% pro vstup do skrutinia a zavádí aditivní klauzuly pro postup koalic, a to v podobě 7, 9, 11%. Takže tolik k volebnímu zákonu. Co se týká jednání té v uvozovkách covidové vlády, tak prvním tématem byla vlastně diskuze o tom, jak naplnit ten slib, který jsme dali společně, a to, že se pokusíme, nebo že naše priorita bude návrat žáků a studentů do škol. To, jak víte, má dva předpoklady. Jedním předpokladem je dostatek antigenních testů, druhý předpoklad je, aby fungoval ten tzv. Pandemický zákon. Co se týká antigenních testů, asi jste zaznamenali diskuzi, která probíhala v posledních dnech a hodinách. Ministerstvo vnitra předložilo na vládu kompletní dokumentaci onoho výběrového řízení nebo onoho systému přidělení té zakázky, protože ono to není, nebo nebylo klasické výběrové řízení, ale bylo to podle paragrafu 29c zákona o zadávání veřejných zakázek, to znamená zadávání v nouzovém stavu. A to řízení probíhalo tak, že na základě podkladů, respektive seznamu ministerstva zdravotnictví, to znamená ministerstvo zdravotnictví dalo seznam firem, ministerstvo vnitra ty firmy oslovilo nějak, do toho seznamu nastupovalo a následně zvolilo firmu, které tu zakázku zadalo. Vzbudilo to hodně diskuzí. Na jednání vlády se byli přizváni a účastnili se tam jednání ředitelé obou civilních služeb, to znamená jak Bezpečnostní informační služby, tak Úřadu pro zahraniční styky a informace. A vláda tady velmi detailně tu věc prodiskutovala, nicméně ve finále nic na svém usnesení nezměnila, to znamená, platí to usnesení původní a ministerstvo vnitra podepsalo s vítěznou firmou smlouvu a očekáváme dodávky podle harmonogramu. Chci vás ujistit, že z rozpočtu České republiky zatím nebyla vyplacena ani koruna. Je tam platba po dodání, to znamená v případě, že by ta dodávka nepřišla nebo že by byla zpožděna, tak nejen to, že tam jsou sankce pro dodavatele, ale do doby, než ta dodávka bude bezpečně na místě v požadované kvalitě, Česká republika nezaplatí ani korunu. Co týká té druhé části, o které jsem hovořil, a to je ta podmínka pro návrat dětí do škol, pandemický zákon, tam teda musím říct, že jsme s velkým zaujetím sledovali debatu a sledujeme debatu v Senátu, protože součástí té politické dohody, kterou jsme učinili s opozicí, bylo, že ten pandemický zákon, tak jak jej schválila sněmovna, projde i Senátem a ukazuje se, že to neplatí. Takže my zítra máme minimálně neplatí to tak, že senátoři z opozičních stran vysílají signály, že jsou připraveni ten zákon vrátit poslanecké sněmovně. To nás velmi nepříjemně překvapuje, protože jsme tu dohodu učinili v dobré víře a najednou je to jinak. Takže
zítra jednání s politickými stranami z opozice a my budeme chtít slyšet jako vládní koalice, zda ty platí ta dohoda, kterou jsme učinili, nebo zda a proč jsou tam nějaké změny. Protože pokud by se rád vrátil pandemický zákon, tak se dostáváme do velmi složité situace, protože, jak víme, nouzový stav platí buď do 27. nebo do, respektive platí do platnosti pandemického zákona, vstoupení v platnost, ale nejdéle do 27. Takže by nás Senát dostal do situace, že bychom museli pravděpodobně svolávat mimořádnou schůzi sněmovny na pátek a s tím se samozřejmě nepočítalo. A může to být komplikace i vzhledem k tomu slíbenému či avizovému návratu studentů a žáků do škol. Úplně poslední věc, vláda, za mě tedy vláda odsouhlasila prodloužení platnosti programu Antivirus do konce dubna. To znamená, tento nejúspěšnější program, který zajišťuje a zachraňuje stovky tisíc pracovních míst, bude pokračovat i nadále. Tolik z mojí strany. Děkuji vám. Děkuji. Vicepremiérka, ministryně financí, paní Alena Schillerová. Děkuji za slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych okomentovala dvě věci z té klasické vlády, kde bych chtěla upozornit na to, že Česká republika podala žalobu proti Polsku ve věci porušení unijního práva při povolování, rozšíření a prodloužení těžby v hnědouhelném dolu Turów. Je to věc, která se dlouho táhla, pracovalo na ní Ministerstvo životního prostředí a Ministerstvo zahraničních věcí. Je to problematika toho, kdy pokračuje, neustále prodloužuje se těžba v polském jednodelném dolu Turów a vlastně žádná jednání nevedla k úspěchu, takže byla podána, dnes vláda schválila podání žaloby a vlastně bude nastupovat proces celého toho soudního řízení, který potom až vyvrcholí řešením u soudního dvora EU. Další věc z agendy ministerstva financí, nebo respektive týká se to agendy ministerstva financí, je vyjádření k ústavní žalobě na tzv. Daňový balíček roku 2021. Tentokrát nejde o nějaký věcný spor, ale o procesní spor. Především jde o to, zda pan prezident vetoval či nevetoval daňový balíček. Já to považuji trochu za pseudospor, když respektuju právo každého podat žalobu k ústavnímu soudu a vyčkáme rozhodnutí ústavního soudu. Nicméně je to ten spor, pokud si vzpomínáte, kdy se vlastně ten způsob vrácení panem prezidentem považovali někteří senátoři za veto, byť pan prezident jednoznačně v následném dopise asi během dvou dnů uvedl, že zákon ani nevrátil, ani nevetoval, že nechal marně uplynout lhůtu a daňový balíček tak nabyl účinnosti k 1. lednu 2021. Okomentovala bych také debatu, která byla poměrně dlouhá nad výběrovým řízením těch testů, které provádělo ministerstvo vnitra. Abych to upřesnila, tak v podstatě ono nebylo co vracet nebo rušit. To je plně v kompetenci na základě usnesení vlády ministerstva vnitra. V této fázi už je podepsaná smlouva, firma snad má zaplacené peníze, jak jsme byli informováni. My jsme neměli ani žádné nějaké podrobnější podklady, vyslechli jsme, byli tam nejen zástupci služeb, byl tam i ředitel finančně analytického útvaru. Tak, jak jsem to vnímala já, tak jsem nabyla dojmu, ale bez studia podkladů, že žádná z těch firem nesplnila podmínky. Nicméně prostě, protože jsme i v určité časové nouzi, v neděli vlastně mají být testy dodány 28. února, pokud se nemýlím, takže de facto jsme to vzali na vědomí. Nic skutečně ze státní pokladny zatím nebylo, nic zaplaceno. Nicméně já jako správkyně státní kasy
a šéfka úřadu správního nejvyššího, který má v kompetenci i provádění tzv. Finanční kontroly, si vyžádám ty podklady, protože budu muset podepsat potom příslušné rozpočtové opatření, tak abych se seznámila s podrobnostmi. Čili každopádně vláda o ničem nerozhodovala. Ta věc je plně v kompetenci ministerstva vnitra. Ministerstvo vnitra to zprocesovalo, v tuto chvíli byla už vlastně podepsaná smlouva, pokud se nemýlím, takže a testy jsou na cestě, měly by být dodány, tak jak jsme byli ubezpečeni 28. února, takže takhle bych to asi upřesnila. Nicméně těch otazníků, budu říkat sama za sebe, se mi tam opravdu jevilo docela dost, ale v tuto chvíli nemáme žádné bližší podklady. Děkuju. Děkuji, vicepremiér pan Karel Havlíček. Dobrý den. Krátce k ústavnímu soudu. Je faktem, že to vnímáme jako stav minulý, zjednodušeně řečeno, jako výtku ke stavu, který v současné době již není, protože se mezi tím změnila ta skutečnost. Nicméně vnímáme to tak, že je třeba v případě jakýchkoliv restrikcí, v případě jakýchkoliv výjimek velmi důkladně toto komunikovat a zdůvodňovat. To si myslím, že je třeba rozhodně respektovat. V každém případě toto již řeší i pandemický zákon, který zde byl zmíněn. Ten nález toho ústavního soudu nebo ten vyřčení ústavního soudu nějakým způsobem nezakládá nic ve smyslu jakýchkoliv dalších kompenzací spojených s minulostí, ty navíc probíhají, co se týká obchodu, tak probíhají na několika úrovních a zrovna je pravda, že obchod je v rámci kompenzací na poměrně dobré úrovni, hradí se jak nájemné, tak antivirus, to znamená mzdy, hradí se současně i 400 na každého zaměstnance, případně kompenzační bonus. Co se týká testování ve firmách, tento bod jsme zahájili, následně jsme ho přerušili nikoliv proto, že bychom s ním principiálně nesouhlasili, ale dali jsme si ještě čas do středy a to z důvodu, kdy potřebujeme dopřesnit způsob finálního vyúčtování a řekněme v realizací spojených se zdravotními pojišťovnami. Jinými slovy, stát je připraven na základě schváleného listu dodavatelů, kteří projdou ministerstvem zdravotnictví, kompenzovat určitou výši, a to až 4 dávek nebo 4 testů za měsíc pro jakoukoliv firmu, která si je pořídí a dá je svým zaměstnancům. A toto bychom chtěli realizovat tak, že půjde přes zdravotní pojišťovnu, jinými slovy, aby v závěru měsíce konkrétní firma, podnikatel zaplatil méně přímo na zdravotní pojišťovnu. Celý ten proces ale potřebujeme dohrát právě se zdravotními pojišťovnami, takže jsme bod přerušili a do středy ho chceme mít finálně připravený. A ještě jedna záležitost, která je společnou aktivitou Ministerstva kultury, Ministerstva průmyslu. Myslím si, že pozitivní zpráva. A to je přístup studentů, případně pedagogů nebo vědeckých pracovníků k digitalizovaným dílům v takzvaných digitálních knihovnách. Byla to v posledních týdnech velmi skloňovaná věc, kdy byla určitá hrozba, že by studenti se museli platit za digitální přístup. Toto bylo vyřešeno a Národní knihovna uzavřela smlouvu s kolektivními správci. A to tak, že do 36. budou moci studenti pro své vědecké závěrečné diplomové bakalářské práce bez problému používat tuto knihovnu, a to zdarma. Tak děkuji. Ministr zdravotnictví, pan Jan Blatný. Dobrý večer. Pokud se týká opatření, která jsou nyní nastavena, tak došlo k určitým změnám, protože všichni si uvědomujeme, že je potřeba nadále zefektivnit to, jakým způsobem ovlivňujeme pandemii nebo epidemii v České republice, a jedním z těch od pátku diskutovaných je zavedení FFP2 nebo podobných respirátorů, případně jako alternativa 2 obličejových masek z materiálu, který je přesně definován v prodejnách, provozovnách služeb, zdravotnických zařízeních, zařízeních sociálních služeb, tam to platí jenom pro zaměstnance, prostředcích veřejné dopravy, nástupištích, přístřežcích, čekárnách, mezinárodním letišti a motorových vozidlech, pakliže v nich nejedou
pouze osoby nacházející se v jedné místnosti. Výjimku tady z toho nošení respirátorů, potažmo té alternativy, o které jsem mluvil, mají děti od 2 do 15 let, protože pro jejich obličej většinou není respirátor k dispozici. Takže toto je jedno z opatření, od kterého si slibujeme, protože se jedná o významně vyšší prevenci přenosu toho onemocnění, včetně nových variant virů, tak od toho si slibujeme omezení nákazy a jejího šíření, zejména v těch rizikových oblastech s vysokou koncentrací osob. A tam jsme se dohodli, že s ohledem na to, i jak dlouho trvalo dnešní jednání, abychom neuvedli někoho do složité situace, že by musel do zítřejšího rána tady tyto prostředky zhánět, byť jsme o tom hovořili už od pátku, jak jsem říkal, tak jsme se dohodli, že toto bude platit od půlnoci ze středy na čtvrtek. Pokud se týká všech ostatních míst, kromě těch, která jsem vyjmenoval, tak nebude možné nadále považovat v těchto místech za adekvátní ochranu po domácky vyrobené ochranné prostředky, ale bude potřeba mít minimálně tu obličejovou masku vyrobenou z určitého materiálu, či chcete-li minimálně chirurgickou roušku. Ten popis je přesně v tom opatření uveden. Tady je nastavená ta platnost rovněž od středy do nebo od půlnoci středa až čtvrtek, ale je tam umožněna výjimka pro ty, kteří si nebudou schopni sehnat tady tento ochranný prostředek do té doby, tak do konce měsíce mohou mít ještě výjimku, ale od prvního března bude tato povinnost platit jednoznačně. Jinými slovy to znamená, že bude potřeba nosit minimálně tu chirurgickou roušku nebo podobný ochranný prostředek, nikoli po domácky vyrobený, a v těch přesně definovaných místech, kde je zvýšené riziko přenosu onemocnění, to bude ideálně respirátor, případně dvojnásobná nebo přes sebe podané dvě obličejové masky. To je asi ta hlavní změna, která je jednou z těch, kterou se snažíme společně zabránit dalšímu rychlému šíření onemocnění, které ve své většině už je dáváno způsobováno ve velké části krajů tou novou britskou mutací a které je schopné snadněji překonávat bariéry, které mu stavíme, proto je potřeba ty bariéry zintenzivnit. Kromě toho jsme se také bavili o změně opatření, které a bylo odsouhlaseno změna opatření, které upravuje izolaci a karanténu, a tou hlavní změnou je, že karanténa už nebude nařizována osobám, které jednak prodělali laboratorně potvrzené onemocnění a nejsou od něj déle než 90 dní, a rovněž osobám, které mají ukončeno očkování. Jinými slovy, po dvoudávkové vakcíně 14 dní, po druhé dávce, po jednodávkové vakcíně 14 dní po té vlastní dávce toho léku. Jednak je to něco, co má samozřejmě smysl i dopad na životy všech lidí, protože to pro ně tím pádem je všechno jednodušší i finančně potom třeba příjemnější, protože nebudou muset odcházet do karantény, když se setkají s pozitivním člověkem. A jednak to bereme i, nebo věříme, že je to i jedna z motivací k očkování. Rovněž jsme se bavili, bylo to tady už nadneseno, o tom, jakým způsobem budou postupně navraceni studenti a děti do škol, takže tam platí ten záměr, aby to bylo v době od 1. března dále. Bude ale záležet velmi na tom, jak se podaří rozdistribuovat ty testy, které, jak říkal pan vicepremiér, přiletí v neděli, a také podle toho, jestli bude nebo nebude nakonec v platnosti pandemický zákon. Upozorňuji, že ve chvíli, kdyby
nebyl v platnosti a kdyby vlastně všechna ta opatření, která jsou dána tím pandemickým zákonem i pro futuro, nemohla platit, potom by riziko dalšího rychlého šíření v populaci bylo velké a nebylo by možno uvažovat o návratu dětí do škol v současné složité epidemiologické situaci. Pokud se týká těch roušek, o kterých jsem hovořil, tak také bylo schváleno usnesením vlády opatření Ministerstva práce a sociálních věcí, že pro lidi, kteří jsou na tom špatně v hmotné nouzi, které nadefinovalo právě MPSV, budou distribuovány roušky skrze potravinové banky. Potom ještě poslední věc, která se týkala zdravotnictví, byla změna usnesení, které hovoří o vydávání certifikátu o očkování. Doposud platilo, že certifikát musel být vždy každému vytištěn poté, co bylo to očkování ukončeno. Změna je v tom, že vytištěn bude pouze na požádání, protože všichni ostatní mají možnost si ten certifikát kdykoliv elektronicky vyzvednout, případně vytisknout, poslat na e-mail, stáhnout do mobilu a podobně na webových stránkách, které jsou k tomu určeny. Takže když o to někdo nepožádá, tak mu nebude ten certifikát okamžitě po vakcinaci vytištěn, ale může se k němu dostat kdykoliv potom elektronicky a může mu být k dispozici a může si jej stáhnout i opakovaně. Tolik za mě. Děkuji. Dotazy. Televize Nova, prosím. Hata Sosmanová, Televize Nova, dobrý večer. Já bych se chtěla vrátit k tomu, k té povinnosti nosit respirátory a nebo po případě dvě roušky. Zdali jsou tam nějaké sankce ve chvíli, kdy člověk nebude toto opatření dodržovat? A pak by mě zajímala ta distribuce roušek pro lidi v hmotné nouzi. Jestli můžete zhruba nastínit, kolik roušek půjde do oběhu přes potravinové banky. Děkuji. Ten první dotaz, který se týká sankcí, je zejména stanoven v tom pandemickém zákoně, kde jsou uvedeny postihy, které jsou spojeny s nedodržováním opatření, která jsou v průběhu té pandemie nastavována, takže bude záležet na tom, zda bude, a já věřím, že bude, nebo případně by nebyl nakonec přijat. A tam u těch roušek si myslím, že to bylo, myslím, 7,5 milionu roušek, které budou distribuovány tímto způsobem. Je to pro ty lidi, kteří jsou takto definováni, 50, jedno balení těch roušek, takže 50 roušek. Česká televize. Dobrý den, Tereza Stárková, Česká televize. Já mám dotazový, tak já bych začala možná, co se týče těch respirátorů. Ještě bych se doptala, tam byste zmiňoval tu výjimku v tom bodě 4, tedy jak je to tedy konkrétně myšleno? Je to tedy tak, že pokud si člověk nesežene respirátor, tak ho nebude muset do konce měsíce nosit, nebo jak to budete případně kontrolovat? A druhá věc je, jak k tomu budou tedy pak přistupovat třeba lidé v obchodech nebo průvodčí ve vlacích, když tam nastoupí člověk, který tedy nebude mít tu požadovanou ochranu úst a nosu? Ta výjimka se týká jenom těch míst, která nejsou těmi vyjmenovanými, kde je potřeba nosit respirátor, případně jako alternativu ty dvě roušky. To tam žádné zpoždění není. To je potřeba mít jednoznačně od té půlnoci ze středy na čtvrtek. Jenom na všech ostatních místech, jinými slovy, když se třeba budete projít do města s přáteli a budete od sebe déle kratšeji než 2 metry, blíže než 2 metry, tak do konce měsíce, v případě, že nebudete schopna si zajistit roušku, případně ten respirátor, ale ten není povinný, ten je jednou z těch alternativ, stačí alespoň ta rouška, tak ještě do konce měsíce bude tolerována třeba šála nebo něco podobného. Je to z toho důvodu, že toto opatření nebylo oznámeno ten minulý pátek, tak abychom se zachovali korektně k občanům, tak je tady ještě tahleta doba, ale všem samozřejmě doporučuji, aby co nejdříve nosili minimálně ty chirurgické roušky s tím, že znovu zopakují na těch vybraných místech, kde je nejvyšší riziko a to je ten hlavní cíl těchto opatření, tak tam bez výjimky toto opatření platí od středeční půlnoci. Teda ty kontroly ještě si můžu poprosit, jak to budete vymáhat?
Já si mohu, je to tak, že sankce se vždycky udělují podle toho, který zákon je porušen. To znamená, pokud ta opatření budou vyhlášena podle pandemického zákona, tak se uplatní sankce uvedené v pandemickém zákoně za jeho porušení. A standardně to bude buď v blokovém řízení na místě policie nebo obecní policie, nebo ve správním řízení do výše, která je uvedena v pandemickém zákoně. A pokud se ptáte na hromadnou přepravu, tak samozřejmě to je důvod pro nedodržení těchto nařízení je důvodem k vyloučení z přepravy. Tak děkuji, další dotaz, televize Prima. Šimon Pilek, CNN Prima News. Já bych se ještě zeptal k tomu plánovanému návratu žáků a studentů do škol. Původně to měl být 1. březen, jako ten první termín těch prvních žáků a studentů. Teď i vzhledem k tomu, kdyby měly být dodány ty testy, padl termín do 28. února, nebo 28. února. Je ten termín 1. března tedy ohrožený, nebo už se musel posunout a případně kdy je teď ten nejzazší termín, kdyby se žáci mohli a studenti vracet? Díky. Já bych nerad mluvil o nějakých termínech, protože, jak jsem se snažil vysvětlit, těch faktorů je tam více pro návrat žáků a studentů do škol, nejenom ty testy. Ty jsou klíčovým předpokladem, ale dalším faktorem je ten již zmiňovaný pandemický zákon. Uvidíme, co nám udělá Senát. A samozřejmě určitě najdeme i nějaké další faktory. Takže jediné, co můžu říct, je, že se k tomu vrátíme na vládě. Vláda má být tuším ve středu a budeme o tom dále diskutovat. Ale rozhodně teď nejsme připraveni říct si nějaký jiný nebo konkrétní termín. Na druhou stranu chci všechny ujistit, že pokud by docházelo k nějakému rozhodnutí v tomto směru, tak se to dozví včas, nebude to žádná přepadovka. Typu zítra děti nastupují do školy, to chápeme, že možné není, takže včas to oznámíme, ale musíme ještě prodiskutovat některé věci, například i dopady toho procesu, který teď narazil, nebo vypadá to, že narazí v Senátu s pandemickým zákonem.